Knihovník, historik, literát a velký gentleman. To je Jan Pěta. Vystudoval historii a filozofii na Brněnské univerzitě a do Hradce Králové přišel za svou manželkou. Já jsem se do Hradce přiženil v podstatě. Pocházím z Kunštátu, to je malé městečko, dnes už město na Moravě a jsem se přiženil v roce 68, takže tu žiju už je 50 let. Je ze mě Hradečák, teda jako já jsem patriot hradecký. Jan Pěta od roku 1970 působil v Hradecké městské knihovně. Po měsíční brigádě v knižním depozitáři pracoval v ústřední půjčovně, později na odboru knihovních fondů. V letech 1983 až 1985 absolvoval postgraduální studium knihovnictví a bibliografie na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy v Praze a v roce 1992 byl pak jmenován do funkce ředitele knihovny města Hradce Králové, kde působil až do roku 2008. Za jeho vedení získala knihovna vysokou prestiž. Vztah ke knihám měl Jan Pěta už od mládí. Já jsem byl takový vášnivý čtenář už jako dítě, četl jsem opravdu všechno, i nekvalitní knížky, prostě hlavně, že jsem četl. A vypučoval jsem si knížky z místní knihovny u nás v Kunštátě. Moje teta měla takovou knihovničku, ale jak říkám, četl jsem opravdu i Červenou knihovnu, jo. Takže všechno možné. Navíc u nás bydlel na začátku války básník František Halas, domněk, odkud pocházím, a o tom se vždycky vyprávělo. Já jsem tou poezií Františka Halase byl tak nějak obklopen, říkám, u nás doma, a od toho byla i můj vztah k dalším brněnským básníkům. Jan Pěta byl aktivní i jako literát. Je autorem mnoha článků a publikací, například analýzy kulturního života v Hradci Králové, brožur 100 let okresní knihovny v Hradci Králové a další. Potom jsem si vybavil záměr či myšlenku mého předchůdce na té ředitelské židli, pana Františka Vícha, který kdysi spolu jsme pracovali, když měla knihovna 100 let v roce 1994, tak jsme spolu pracovali na slovníku hradeckých spisovatelů. A on, když to pak vyšlo, tak měl ještě takovou ideu, že by bylo dobré dát dohromady hradecký literární místopis, teda místa, která jsou spojena s literáty významnými. No a takže to, a on mezi tím umřel v roce 96, takže když jsem pak měl spomenutý čas, tak jsem se té myšlenky ujal a pracoval jsem na literárním průvodci Hradce Králové a při té práci mi jaksi vyšla i hradecká čítanka. Kromě bohaté publikační činnosti působil také v různých knihovnických institucích a za svou skvělou profesní dráhu získal mnohá ocenění. Jan Pěta je stále aktivní, zajímá se o dění v knihovně, bádá v hradeckém archivu a píše. A jak se v seniorském věku udržuje v kondici? Co bych vzkázal, zkoušet se udržet. Já jsem dlouho jezdil na kole, že jo, rád plavu, takže ano, včera jsem si byl zaplavat na Stříbrňáku a to po té fyzické stránce, no a po té psychické je dobré teda mít něco, co vás baví a na tom třeba pracovat nebo tím se zabývat a nebo i jaksi programově se pokoušet třeba udržovat si paměť. Já se snažím teď v pozdním věku učit anglicky a už je to horší, samozřejmě paměť tolik neslouží, ale chce to prostě neustrnout, nesedět doma.